My děláme, to je důležité říct, že my děláme vlastně základní výzkum. Nás zajímá to, co se, jakým způsobem probíhá chemie, fyzika na molekulární úrovni. Když budete studovat chemii nebo dělat chemii, dělat nějaké chemické reakce v makroskopickém měřítku, tak si člověk vezme nějaké reaktanty, smíchá a vzniknou mu nějaké produkty. Že? Ale přitom ta chemie probíhá na úrovni jednotlivých molekul, nějakým způsobem se tam mění chemické vazby mezi dvěmi molekulami a tak dále, ale přitom ten výsledek, který člověk dostane v rámci nějaké makroskopické, nějakého makroskopického systému, je výsledek spousty procesů, spousty reakcí. Ty molekuly se srážejí dál a dál a nás zajímá to, co se uděje, když se nám potkají ty dvě molekuly, jakým způsobem tam proběhne změna chemické vazby a tak dále. Takže tohle se dá právě studovat v molekulových paprscích, což je naše experimentální metoda, tu, kterou my používáme. Čili to je to, čím my se zabýváme. Zabýváme se klastry, dá se tomu také říkat nanočástice, nebo pokud ty nanočástice hrají úlohu třeba v atmosférické chemii, tak se nazývají aerosolové částice. No a z praktického hlediska se právě zabýváme systémy, které mají význam pro atmosférickou chemii nebo i biofyziku a podobně. Spojení sportu a vědy, podle mě, aspoň z mého hlediska, z mého osobního hlediska, je to ideální spojení, protože já tedy v současné době, jak říkám, dřív jsem dělal hodně různých sportů a v současné době hlavně tedy běhám dlouhé a velmi dlouhé tratě nad maraton a víc a běhám v horách, teda takzvané trailové běhy a vždycky mi to úžasně pomůže, protože člověk se dostane do hor, dostane se do přírody. Věda, umění, sport, ty věci patří dohromady a člověk hledá inspiraci z jednoho pro druhé a tak dále. A od mládí jsem se věnoval malování a sportu a že potom jsem se začal věnovat té vědě a samozřejmě zvládám teď v současné době tak tu vědu a trošku rodinu a k tomu nějaký ten sport. To malování jsem trošičku odsunul do pozadí, takže to končí u toho, že když mám nějakou přednášku a tak dále, tak si tam samozřejmě pár ilustrací do toho nakreslím, protože to prostě tam musím mít. Nicméně pořád je to věc, která mě baví, pořád, když má kdokoliv z kamarádů nebo z kolegů narozeniny a tak dále, tak k tomu nakreslím nějakou drobnost. A je to takový ještě plán do budoucnosti, že až už ty nohy nebudou ochotný běhat, tak pořád ještě člověk může malovat.